DJ Fat. One for my mom and Pokemon Go. Kunda růžová, la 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 la. Miluju Minecraft, je to můj svět, ve kterým jsem rád. Já rád těžím cobblestone, diamanty a redstone. Ježiškote, podívejte na toho jednorožce, ten je tak hebký, musím ho mít. Ty kundo! Najednou, chci skončit s tou hloupou hrou. Proč nejsi větší, aspoň o pár centiásků. Nech mě bejt, já zvedám těžký váhy, píšu si svůj příběh o spodě. Jsem gamer, máma na mě křičí, fotr pořád nasranej a já mám v piči. Bitch. Pojďte s náma šlapat zelí. Čaute lidi, já jsem Šimon a doufám, že se vám je první video na tento kanál líbilo. Jestli ano, můžete zanechat like, koment, subscribe, všechno možné, co chcete. A doufám, že mi budete posílat nějaký písničky, které máte rádi na Dubsmashu, já je klidně natočím a můžete je čekat v dalším videu.